Ahoj, tady zase Petr a já bych chtěl dneska říct něco k té samotné strategii. Říká se, že 80% úspěchu nebo toho samotného výdělku je o strategii. Není to v žádném případě pravda. Strategie neříkám, že není důležitá, ale je v podstatě až na prvním místě. A je to trošku naopak. Ten úspěch je z 80% o psychologii, zhruba z 15% o money managementu a teprve zbylejch 5% je o té strategii samotné. A já to tady trošku rozvedu. Těch 80%, jak jsem říkal, je hlavně o psychologii. Ta psychologie je o tom, nebo o té vytrvalosti, o té konzistentnosti, o té dlouhodobosti, o kterou často v článcích, v e-mailech nebo ve videích zmiňuji. Jde tam totiž o to, že obchodování by nemělo být, nebo tak, jak já ho dělám, není na krátkodobý bázi, ale je o tom, nebo o té dlouhodobosti. Je to o tom nebejt chamtivej, nechtít vydělat za každou cenu, nechtít vydělat hned teď. Prostě bejt trpělivej a dát tomu čas. O tom to je. Sám Warren Buffett i častokrát zmiňuje, že jeho nejvíc výděleční obchody jsou o tom, že to prostě v podstatě vyseděl. A to je jakoby nejtěžší část toho obchodování. Další těch 15%, co jsem říkal, je money management, což znamená, že správně nastavuju velikost pozic a tý se držím. Já bych někdy i řekl, že ten money management se nechá zase schovat pod tu psychiku nebo psychologii, protože je důležitý, abych já jako obchodník si pevně nastavil, jak velký pozice budu otvírat a jak velký ztráty případně budu uzavírat. A to je strašně důležitý. Když s tím money managementem totiž nebudu správně pracovat, zase nebudu u toho money managementu nějakým způsobem konzistentní, tak časem se stane, že ten účet prostě jednoduše vymažu. Samozřejmě může se stát, že strašně moc vydělám, ale pokud v tomhle nebudu dodržovat jasný pravidla, tak ten účet smažu. Konkrétně u té mojí strategie je to nastavený tak, že na každý otevřený obchod se riskuje maximálně 5% hodnoty účtu. Ta strategie je hodně agresivní, protože 5% účtu na jednu stranu je hodně. Na druhou stranu zase díky tomu dokáže v těch plusových obchodech nebo ziskových obchodech vydělávat hodně peněz. Ale prostě je to vždycky 5% hodnoty účtu. Ta strategie je obchodovaná automaticky, to znamená, systém si sám vždycky podle kapitálu otevře velikost pozice tak, aby to těch 5% vždycky bylo. Při tom money managementu právě proto já říkám, že často se to nechá skrýt i pod tu psychologii. Tak je to o tom, že obchodníkům se často stává, že přijdou ztrátové obchody 1, 2, 3, 4, 5 za sebou a oni začnou být hodně nervózní, začnou právě kritizovat strategii, trh a v podstatě svádět tu situaci na někoho jiného. A v těchto chvíli se stává, že porušují často money management. To znamená, otvírají třeba 2x větší pozice, než jsou zvyklí, aby to tomu trhu vrátili, protože teď jsem měl ztráty, tak je zase musím dohnat. Takže obchodují větší pozice nebo obchodujou častějškrát nebo vstupují do obchodu častějškrát, než by vůbec měli. Pak už porušují pravidla toho svého systému a to je taky špatně. Porušují money management a tohle pak vede k velkým ztrátám a v podstatě vymazání účtu. Tady tomuhle se ta moje strategie vyhybá, protože nemá emoce a má nastavený pevně money management. To znamená, nemůže tam dojít k žádnému overtradingu nebo emočním obchodům, abych já to trhu vrátil. A teprve ta třetí věc, která je při tom obchodování důležitá, tak je ta strategie a tý se přisuzuje zhruba těch 5%. Ono to z tohohle pohledu vypadá, že vlastně ta strategie není vůbec tím pádem důležitá, že můžu obchodovat cokoliv a když se budu držet té psychologie a toho money managementu, tak na tom vždycky vydělám a ona to z části je pravda.
Ta strategie, neříkám, že není důležitá. Samozřejmě ona musí být odzkoušená, což v mém případě je. Je důležitý, aby byla podložena na nějakým logickým základu. Ale když si to vezmete, tak těch strategií ve světě, co se týká obchodování, ať akcí, indexů nebo forexu, to je jedno, tak těch strategií jsou tisíce. A dalo by se říct, že každá z nich nějakým způsobem bude vydělávat. Jde zase o to, a budu se vracet k té psychologii, že je potřeba prostě tu strategii najít správnou, která mi vyhovuje a tý se prostě držet a neuhybat od toho. A ono to časem do toho zisku půjde. Já jsem dokonce jednou zkoušel i test, že jsem na demo účtu si ráno hodil korunou, v 9 hodin jsem si hodil korunou a jestli padla pana nebo orel, tak podle toho jsem se rozhodl otevřít obchod buď long nebo short. A už jsem potom jenom řídil tu pozici samotnou, kde z té pozice vystoupím, kde mám nastavený stop loss, kde budu vybírat ten zisk. A dal jsem tomu, byť teda krátce, na 1 měsíc čas, jak to bude fungovat. A co se stalo, bylo to, že vlastně ta úspěšnost byla lehce nad 50%. Nevydělal jsem na tom nic, bylo to na demo účtu. Ta strategie ale nebyla ztrátová. Takže i blbý hození korunou, vlastně pokud držím money management a držím se té psychologie správně, tak i takhle blbá, triviální strategie může být zisková. Byť mírně, a byl to test, ale může to fungovat. Takže potom třeba mě píšou i lidi, že ty vstupy do obchodu jsou třeba na nějaký blbý úrovni, protože teď byla ztráta, takže tam vstup takhle neměl být. Tohle vůbec u té strategie neřešte. Ta strategie se nezabývá nějakými supporty, rezistencemi, nezabývá se kulatými čísly, prostě nejede technickou ani fundamentální analýzu. Nic z toho. Ona jenom analyzuje ty pohyby a z historických dat ona si jenom vyhodnocuje po nějaký konsolidaci, jestli je teď pro ní vhodný čas na vstup. A prostě pokud je, tak vstoupí. Stane se prostě někdy, a tak to je, že ten obchod skončí ve ztrátě. Na druhou stranu, kdyby skončil v zisku, tak se zase budu s těma lidma bavit o tom, že to byl krásný vstup a logický. Jo, takže prostě ztrátovým obchodům se nikdy nevyhnu, ať ta strategie bude jakákoliv, svatý grál prostě neexistuje a tak to je. To znamená, abych to celý shrnul. Celé to obchodování je z 80% o psychice nebo psychologii toho obchodování, za kterou se skrývá trpělivost a dlouhodobost. Z 15% je to o tom money managementu, který ta strategie má nastavený automaticky, a jenom 5% je to v podstatě o té samotné strategii. To znamená, buďte trpěliví, dejte obchodování čas a ty výsledky se dostaví. Ahoj.